Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát třetího partu z našeho let's play na hru Bioshock Infinite. Minulý díl jsme se tady dostali semka do... Já nevím, jde to ani sem. Nějaká asi stanice. No tam vzadu nám chodí nějací pánové, takže já asi brzo půjdu hezky sejmout. Ale než se koukneme na toto. Vigor, vole. To je Veni Vidi Vici, tuším, jak tak to je. To je, přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. Že rip my ass. Ok, tak na to ještě nemám. Což je blbý. Nic dalšího nepotřebuji. Tím pádem, jdeme na to, nebudu to nějak zdržovat. Já doufám, že se minulý díl líbil. Oni mě nevidí, no to je dobře. Doufám, že se minulý díl líbil. Protože dnešní bude ještě horší. Ha! Budu zabíjet ještě víc, protože prostě můžu. A proč ne, že jo? Proč ne? Tak. Jinak tenhle díl natáčím hnedka přímo po tom minulým. A potomhle budu asi natáčet ještě další díly, protože... No, řekněme si to na rovinu. Ono, já zas tak jako moc, když hraju třeba Forest, tak docela potřebuji vidět zpětnou vazbu a takové věci. Když třeba jak se vám co líbilo, nějaký nápady vaše a tak dál. Ale když hraju zrovna toto, kde prostě vlastně jdu jenom v příběhu, tak to zas tak potřeba není. A chci to mít docela rychle natočený, abych pak třeba vůbec nemusel další dny, potažmo týdny, to natáčet, protože pak bych třeba neviděl, o co zrovna moc jde a tak dál, takže jo, potomhle budu hnedka točit další díl. Potom ještě další možná a potom ještě možná další. Uvidím, jak to mě to vyjde s místem, ale zatím to vypadá, že dobře, takže super. Třeba tady jsou nějaké prašule, svezmu prašule, děkuju. Co tady dál, hele, kabelka nějaká, tu si vykradu a jdeme dál. Hustý. Já strašně málo, aby jsem si rád koupil polybek s mlasknutím. Nebo havraní mrchožrouti. To bylo fajná věc, ale to ještě nejde. Tak se přesuneme zase dál, co tady, closed, right, aha. Ok, prej to zavřený. Prej to je zavřený, takže tam se budeme muset dostat vlastní cestou. Jde na to. Trošku mi to připomíná Parkitect. Akorát toto je teda větší prasárna, protože tady, no, řekněme, že tady je to trošku horší. A zabijeme tady toho, dívejte se, na něho skočíme, zabije vidět. Dobře, tenhle o tom asi. Tenhle asi věděl. Ha. Ty vole, kámo. Jsi se posral. Ježiši. Hele, pivo. Super. Hele, to se vezmu. Dám si to do životu, protože ty potřebuji na čtyřku, abych to měl zhruba nějak jako... Aspoň trošku dobrý. Tak, a jdeme dál. Jdeme dál na naší lanovce smrti. Chápu to, jak to přesně funguje, že to dokáže do vrchu. Ale očividně tady, očividně to nějaký smysl má, takže... Ty vole. Jo počkej, aha, já jsem ho totiž zapálil a já mám teďka to, že je to zapálí, ne že mi to dá elektriku. Čím pádem já jsem ho blbec zapálil a sám jsem skočil do toho, do té olejové skvrny, no to... To mě poser, no. Tak, a my teďka musíme jít teda... Tohle, že jo, aby se posunuli tady ty barely a my mohli jet dál. To je chytrý. Jsem teď si genius, když už to jednou hrál, co na tom i změní. To prostě je přirozený výběr. Tak, jedeme. To je hustý, tady to se mi strašně líbí na tomhle Bioshocku. Jak teďka někdy bude vycházet remaster a Bioshock jedničky, dvojky. Takže čistě hypoteticky bych mohl natočit i to, ale nevím, no, nevím, jak byste se na to tvářili. Díky kluci, mám vás rád, jste nejlepší. A my se teďka musíme dostat kam? Se zpátky na ten, já nevím, jak se jmenuje, skydive? Ne, nevím. Nějak tak prostě, něco s tím, se vzduchem. Nebo na toto. Ne, na toto, určitě, to je jasný, geniální slovosled. Tak jo, jdeme dál. Teď se pomalečku blížíme k tady k tomu.
Což tam se musíme dostat, což je asi jasný. O to celou dobu mě tady jde. Vypadá to, že jo, klaňte se přede mnou, ale... Či ujme nějakou modlitbu? Aha, my se modlí k Washingtonovi. Tak si užijte havrany, kluci, jo? Díky. Ha. Takhle se to dělá, nesmíte nechat nikoho za sebou. Tak, tady jsou další, co vidím. A já vidím, že už nemám, než mám sůl. Oh. Pro jistotu, víte co, čím míň, tím líp. Ten vstý, jak je beru tím ohněm, vole. Je to lepší, než ta elektřina, protože aspoň je to spálí a... No, řekněme, že to vypadá trošku líp. Tak, co tady máme dál? A semka se mám jít. Wounded knee, the Pinkertons, the drinker, the gambler, and of course, Anna. And now, to repay a debt, you've come from my land. But not all debts can be repaid, Booker. You don't know me, pal. Prophecy is my business, Mr. DeWitt. As blood as yours. You know why these men will die for me? Because I have seen their future in the glory. And hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. Then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood. Jesus. You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came. Velmi interesantní. Díky, hoši. Tak, a my teda teďka se musíme dostat pryč. Oh, díra. Dobře. Počkej, jo, my se musíme dostat na to, na tu loď, jasně, nebo na tu vzducholoď. Počkej, já tě rád sejmul, tak děkuju. Já se jenom doplním pár věcí, hlavně tu sůl. A jdeme na ně. Hoši, proč se vy tady nemodlíte, jak to dělali ti vaši kamarádi, jo? Blbci jedni, dva, tak. Najděte ovládání vzducholodi, OK, to se dá zařídit, to je tady. Je ptiška, abych ji sejmul, protože víte co, jako... Mně, jako já nechci nic říkat, ale já bych teda nenechával, jako... Někoho, kdo se očividně někomu modlí a má ho za boha. Tak bych se teda k němu asi nechoval, takže bych ho nechal žít, ale dobrý, v pohodě, jdem to nahodit. Oh, do prdele, já jsem říkal, že ji máme nechat umřít. Tak ryb, no. Rychle pryč. Vypadá to velmi zajímavě. Aha. Dobře. Tak jo. Očividně teďka, oh. Do prdele. Tady nevím proč, tady ten první pokus skočit se mi ještě ani jednu nepovedl. Nevím, jak se mi to povedlo, nebo jak spíš, jak se mi to nepovedlo. Ale jo, nikdy se mi to nepovedlo. Nevím proč. Vybereme v kontejner, nevím teda, kdo nahází do kontejneru jako peníze. Dobře, je to trošku nelogický, ale jsou nějaké věci. Se hodí. A už můžu, nemůžu. Ne, ještě pár mincí do prčic. Není tady nějaká mince dole? Není, očividně. OK, tak jdem dál, hoši, uvidíme se potom. Aha, tady další oblast. No, jdem do další oblasti. Tak jo, konečně jsme tady, to načítání vždycky chvilku trvá, takže se to vždycky vystřihnu radši.
Hleděte dívku, oh. O to já se snažím už docela dlouho. Rip my life. Tak jo, jdem najít dívku, nevím jakou, ale OK. Jdeme ji najít a pak. No lepší se, lepší nevědět. Taky černo. OK, přehrát záznam. Se to přehrávat nechce, to je ten problém. Hele, kofola, nebo co to bylo? Hashtag no product placement. Tak, co tady? O, nějaký, co to je? H1, H5. 17. O, vývoj, no to je hezky, tady je vývoj, jako to jsem pochopil, no, ale čemu to tady je? Co to je, co? Nějaký... Aha. OK, dobře. Nebudu se ptát, co to je nějaký, tady nějaký výzkumný centrum, nějaký NASA, kde testují nějaký divné věci. Tak, zatáhnout za páčku, co to je, nevím, H4, H11, H13, co to sakra je, nějaký. Jo, to jasně, to jsou první krámy, nebo něco takového, to je jedno. Tak jo, dobře, nebo možná to mám zatáhnout nějakým určitým... Co mi na to? Ne. Tady s tím mám určitě něco udělat, já nevím co, ale mi to jedno. A tak, jdem dál. What the fuck, co to je? Jasně, tady je nějaký porno centrum nebo něco takovýho. Hezké. Hezké, moc hezké, bych se taky užíval teda. Mám takový pocit, že tady žijou trošku uchylové, co tady? A OK. Ty vole. No teda, hoši. Co tady toto? Výtah, nebo výtahem, třeba. Chviličku to trvá, no. By tady pustil nějakou hudbu, byl bych docela rád. Není teda, kam se přesně dostanu. Ta fakt, že to sem. Pozorování exempláře. Aha. OK. Pokoj. Co bývá v pokoji? Někdo tam bydlí, určitě, to je jasný. A dveře jsou pootevřený. Bude se tu něco dít, počkej, co je tamhle. Tam je něco spojenýho. Já to asi nerozluštím, no to jsem moc blbej. Tak, jdem dál. jdem dál. Co tady? Dressing room, aha. Šatna nějaká. Pokud jsem dobře pochopil. Nevím, je to možný, že ne. Tak, tady mají takový... dveře, tyjo, to je něco. A hele, co to je? Kdo to je? To je ona. Jak ona se jmenuje? Ty vole, nevím. Já nemám prst. Nevím, ale jak ona se sakra jmenuje? Teďka vůbec si nemůžu vzpomenout. Něco na E, Elizabeth, něco takovýho. Takže pojďme, má asi hodně ráda Francii, budu hádat. Pozorováním někoho takhle za neprůhledným sklem je docela občas fajn věc, aspoň vidíte některé věci, které byste mě neviděli. Co bych chtěl být ten strážený, který tam bude hlídat, když se bude převlíkat. Nebo v koupelně. To je jedno, ale nebudem to teď řešit, nebudem to řešit. Tak, my se pomaličku už dneska blížíme ke konci. Protože už je docela, no už je čas nejvyšší. Jsme toho dneska prošli kurva hodně, to budu úplně upřímnej. What the fuck? Počkej, budu mít otvírat portály, to ne. Jde si zahrát portál. Ha. A ti hasiči se tam jako zali kde v tu chvíli jako. To je trošku nelogický, asi bych je viděl z dálky. A to je dobrý, nakreslit si jakýkoliv obrázek a pak do něho vejít, to je fajn věc. Ha, to se mi líbí, to bych taky chtěl. Tak, co je tady? Super. No a teďka musíme jít nahoru, OK. A co je tady hezkého? Ty vole, to je tak daleko, ježiši. Hele, to je nějaký diktafon. Tak, co je tady? Hele, knihovna, super. Hezké. Každopádně vážní diváci,
Tady to dneska ukončíme. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud jo, tak jsem samozřejmě strašně rád. Děkuji, že se koukali, srdce vám to líbilo, pokud jo, tak samozřejmě zanechte like, dejte odběr, pokud chcete, dejte nějaký hezký komentář, no a my se uvidíme zase u příštího videa. Já to budu točit přímo po tomhle, to znamená, nějak na to navážu. Tím pádem děkuji, že se koukli a my se uvidíme zase u příštího videa. Do té doby zatím, čau čau.